jich máme. Jungle dřevo. Kom to budou 4 stony, jenom dřevo. Když to mi sklo, nevadí. Tam. Tam tady. Pak tady. A pak tady. O, furt je to málo. Furt je to málo. Pořád to nestačí, no. Já musím domyslet ještě tu střechu. Teď mám 1, 2... I ten dropec 120... 194. Tak jo, kluci, já jsem vyskočil... Stavím v ohradu pro ovečky, jo? Já se... Cože? Já jsem vyskočil... Už 14 000 krát 100... 845? Ok. Mobkilec... ok. Tady mám nachozí, no. Sneak time je 0,70 hodin, ok. Target hit. Mám tady někde při sobě... Nějaké medvědy jsem slyšel. Otevřeno truhel. 696. Dobře. A jsem tady někde slyšel medvědy. A nevím kde. Počet úmrtí. Pět kůží. Podlívám doma, takže pět, pět, sedm, ještě dvě potřeba. A je tady jeden bizot, tak doufám, že bude jiný spadný od dva. Já se nevím. Thank you.
ještě jedna kůže, jedna. Bizon. No pojď, ty. Mám 40, mám 40 jídla, dobré. No jo, no, to je hodně dobré. Dobře, v něčem si dáme tu lopatku, sekerku té doby. To položu, já ti to ukážu. No, ty to ukáž. Dívej se. Tak. Aha. To. Já si musím vypnout ty zvuky. To vadější, mně se to líbí. Jo. Jo, ale mi se nelíbí, když jsem třeba v jeskyni. Hm? Jo, to tam máš, to tak máš toho strach, dobré. Jo. Ne, ale dělám to trošku lepší. Ametyst máme, dark, to se nepotřebuje teďka momentálně. Tak pojďte kravičky. Mě ten Minecraft trápí tím, že chodím do toho, do slepých uliček. Je tam? Kuličky, puťa, puťa, nohy. Tak to nepotřebuji. Já je budu dávat zatím do nějaké, nevím, udělej jim komůrky nebo něco takového. Dobře, ho to nechám postávat za chvilku. Ty šíku, co mám v sobě. Zajímavý. Ten bych tady nechal. Jo, posvátný. To nebudem něčit, to je super. Nikdo nemá. Ale ovce. Tady jsou další ovce. A on si to potom sídí. Dostal ode mě chlebíček. Počkej, já mu dám sídy tady tomu. Thank you.
We'll be right back.
Tak, paráda. Střecha hotová. Čau.